Tak dobrý den, já se jmenuji Jiří Kubišta a jsem ze sdružení CESnet. Pracuji tady ve výzkumné laboratoři SageLab. Možná jste se někdo byl včera podívat na exkurzi do naší laboratoře. Určitě bude ještě dneska nějaká buď jedna nebo dvě prohlídky, tak pokud by vás to zajímalo, tak se určitě přihlašte a my vás pak provedeme s kolegou v té naší laboratoři. Já jsem si pro vás dneska připravil přednášku o kulturním dědictví na síti a že se nacházíme v Evropě a Evropa má široká kulturní dědictví, spoustu sbírkových předmětů, tak jo, pardon, už je mě slyšet líp asi, tak protože máme rozsáhlá kulturní dědictví, tak tak ty sbírkové předměty se nějak snažíme prezentovat lidem v archivy, muzea, všechny se snaží pořádat různé expozice, ale pouze zlomek celkového toho kulturního dědictví se na ty expozice dostane a většina z nich je, ať už z důvody buď ochrany a zachování těch sbírkových předmětů, nebo z důvodu omezené kapacity těch muzeí, tak je v depozitářích těch muzeí a nikdy se vlastně pro širokou veřejnost nedostanou. Takže dlouhou dobu už probíhá digitalizace sbírkových předmětů. V oblasti knihoven a archivů ta digitalizace už funguje dlouhou dobu a funguje jako, ať už jako záloha těch archiválí těch vlastně těch předmětů, anebo jako informační zdroj pro různé badatele. A většina těchto sbírkových předmětů je pouze digitalizovaná ve formě 2D, což znamená, ty předměty se skenují nebo fotí. Právě v té oblasti knihoven a archivů je to celkem logický krok uchovávat ta data pouze jako 2D obrazová data. Ale pokud bychom se dívali třeba na prostorové nějaké sbírkové předměty, tak ty se digitalizují taky pouze jako fotografie toho daného předmětu. V lepších případech se jedná o několik fotografií třeba ze všech úhlů toho předmětu, ale pouze jde o statické fotografie. Tato data pak je možné vlastně buď si prohlédnout v archivu dané instituce, anebo existují webové portály, jako například na národní úrovni, u nás se to jedná o portál e-sbírky, a nebo na úrovni evropské se jedná o portál Europeana. Tam je možné si prohlédnout vlastně ta naskenovaná, nafocená data, ale pořád jde pouze o 2D snímky. Proto pro nás je zajímavá digitalizace ve formě 3D modelů, protože vlastně ve formě těch 3D modelů si ať už uživatelé nebo široká veřejnost můžou ty badatelé nebo široká veřejnost si můžou ty modely prohlédnout ze všech stran a velice detailně. Proto se zabýváme digitalizací těch sbírkových předmětů ve formě 3D modelů a jedná se tedy o ty prostorové předměty, u kterých je to zajímavé. A tyto modely je možné obecně vytvářet třemi hlavními způsoby, a to už 3D skenováním, fotogrametrií anebo manuálním modelováním. Často se pak využívá
různá kombinace těchto tří technik. Tady vidíte na obrázku vlastně stejný model. Jeden je vytvořený manuálně, druhý je vytvořený 3D skenerem a třetí je vytvořený metodou fotogrametrie. A nevím, jestli je to úplně vidět z dálky, ale tady ten předmět je docela typický pro to, kde se dá strašně pěkně porovnat výhoda a nevýhoda jednotlivých metod těch vytváření 3D modelů, protože ten model je aspoň tady z té strany velice pravidelný a tak je vidět, že na tom prvním modelu vlastně můžeme vytvořit poměrně přesnou repliku toho 3D modelu tím manuálním modelováním a nezabere to tolik času. Na tom druhém modelu je vidět, že ten model má například přesné rozměry, ale jak je vidět, tak ta textura například toho emblemu není tak detailní. A zase na tom úplně posledním modelu, který je vytvořený metodou fotogrametrie, tak je vidět, že tam vznikají například různé nepřesnosti, ale ta textura třeba tady není úplně vidět. Vlastně můžete vidět na tom prvním modelu, protože ta textura je použitá z té metody fotogrametrie. Ale zase ten model například nemá tak pravidelný povrch, jak by měl mít, protože ten model je poměrně náročný na to 3D digitalizaci pomocí fotogrametrie. Takže tyto metody jsou vhodné pro různé typy předmětů sbírkových. Je vždycky důležité vybrat tu kterou metodu, která se zrovna pro ten daný model hodí. Takže já vám teď přiblížím ještě detailnic, jak vlastně funguje ta která metoda. Takže nejdřív se podíváme na metodu 3D skenování. Těch 3D skenerů je obecně velké množství, jejich několik druhů. Vlastně ten, co používáme my, je od firmy Creaform a je to ruční 3D skener. Ten je pro nás důležitý, protože, jak jsem už zmínil na začátku, ty sbírkové předměty jsou často velice citlivé na zacházení a ty sbírkové instituce nám dovolí ho vyndat z toho depozitáře pouze na krátký čas a není možné ho vlastně nikam převážet, nebo pokud by se měl někam převážet, tak by to bylo velice nákladné a náročné. Proto vlastně veškerá ta 3D digitalizace probíhá takzvaně on-site, což znamená, že my přijedeme do té instituce, tam nám zpřístupní ten model, my ho tam přímo u nich vymodelujeme a zase odjedeme a zpracováváme ho pak u sebe v laboratoři, ale ten předmět nikdy vlastně neopustí ten depozitář té sbírkové instituce. Takže proto na tu digitalizaci formou 3D skenování my používáme tenhle ruční 3D skener a ten je velice vhodný pro menší modely až po modely do nějakých třeba 2-3 metrů, ale pro větší modely už je to zase náročné na zpracování, protože ten 3D skener vlastně vyžaduje připojení k poměrně výkonnému počítači a vlastně se zpracovává okamžitě ten výsledek. To znamená, dává nám to výhodu, že my vlastně vidíme během toho skenování se vlastně v reálném čase vytváří ten 3D model, ale zase to má trošku své nevýhody v tom omezeném výkonu toho skenovacího zařízení a toho počítače, který to musí živě zpracovávat. A jak jsme říkali, tak když to skenování probíhá vlastně on-site, tak my musíme vlastně používat třeba notebooky, které mají svá určitá omezení výkonová oproti třeba nějakému workstationu nebo nějakému silnému renderovacímu zařízení, které můžeme mít u sebe v laboratoři. Takže
má to svoje výhody, má to svoje nevýhody. Ten 3D skener, když je takhle malý, tak nemůže mít tak kvalitní textury jako například statické skenery, kam se vlastně model vloží a zabírá spoustu místa. Je to velice složité zařízení a vytvořil by třeba dokonalou texturu, ale není možné takovýhle skener vlastně přenášet do těch sbírkových institucí. Proto třeba v tom 3D skenování je trošku nevýhoda v tom, že ten výsledný model nemá tak kvalitní tu texturu. Dalo by se říct, někteří z vás se možná zabývají vytvářením 3D modelů, tak jsou zvyklí na spíš manuální vytváření těch 3D modelů, kam se vlastně, že se zvlášť vytvoří textura a zvlášť se vytvoří ten 3D model a pak se ta textura na ten 3D model namapuje a říkáte si, proč by se to třeba nedalo použít tady u toho 3D skenování, tak důležitým bodem, který jsem asi nezmínil u vlastně té 3D digitalizace těch sbírkových předmětů je, že my se snažíme zachovat věrné rozměry a celkově věrnou reprezentaci toho sbírkového předmětu. Proto, ať bychom se snažili jakkoliv, tak ta namapovaná textura ručně by zaprvé vyžadovala složité rozbalování a mapování na ten 3D model, ale nikdy by nebyla vlastně tak přesně namapovaná, jako když se použije přímo ta textura z toho 3D skeneru, kde vlastně se zároveň vytváří 3D model rovnou s tou texturou. To 3D skenování nám dovoluje velice přesně zachytit i rozměry toho modelu, takže je pak to vhodné i pro například badatele, kteří si můžou ten model vzdáleně zpřístupnit a prohlédnout si ho, aniž by museli navštívit ten depozitář. Další metodou je vytváření 3D modelu je fotogrametrie, která vlastně využívá snímky z klasického fotoaparátu a vlastně v specializovaném softwaru se hledají na těch jednotlivých fotografiích společné body, ze kterých se pak vytváří ten 3D model. Výhodou té fotogrametrie oproti 3D skeneru je, že má velice kvalitní textury, protože můžeme použít optiku na tom fotoaparátu přímo podle toho, jaký předmět snímáme, kde ho konkrétně snímáme. Takže pokud jde o malý předmět, jako například ten šálek, co jste tam viděli, tak můžeme použít například makroobjektiv a zachytit velice detailní texturu. Nevýhoda v té fotogrametrie je, že například velmi lesklé předměty nebo předměty s nevýraznou texturou, kde je vlastně málo těch bodů, které by bylo možné nalézt na několika fotografiích, tak takovéhle předměty se strašně těžko zpracovávají tou fotogrametrií. Vzniká tam pak velké množství nepřesností a chyb, takže například pak pro lesklé předměty, kde zase je problém v tom, že se v tom lesklém předmětu odráží vlastně prostředí a ten program, který hledá ty společné body, pak nachází ty odlesky v těch fotografiích a vlastně není schopen sestavit ten 3D model. Proto třeba pro lesklé předměty, jak vidíte na tom prvním obrázku, se používají fotostany, které vlastně eliminují veškeré odlesky toho předmětu, nebo aspoň většinu z nich a vlastně dávají pak možnost tomu specializovanému softwaru, aby ten model zpracoval. A jak už jsem říkal, tak velká ta výhoda té fotogrametrie je ta hodně kvalitní textura. Trošku nevýhoda je, že vlastně po vytvoření toho modelu se musí, protože my třeba odstraníme z toho modelu materiály,
které vlastně dávají charakteristiku tomu předmětu, například to, jak se leskne ten předmět, tak je pak nutné vlastně pro prezentaci toho předmětu ten materiál tomu předmětu zpátky vrátit a vybrat vhodný materiál, ať už z nějaké nabídky toho modelovacího softwaru nebo přímo nějaké nakonfigurování konkrétního materiálu. Vždycky pak záleží na tom zobrazovacím zařízení vlastně. A třetím způsobem, což je asi takové to nejběžnější, je manuální modelování. Hodí se to pro pravidelné předměty, které jsou například symetrické, takže se ten model dá vymodelovat ručně, ale je to zdlouhavý proces a vyžaduje odborníky ve svém oboru vlastně grafiky a dá se říct umělce, kteří ten model vytvoří pak co nejvěrněji, ale nikdy vlastně není možné zachytit detaily a nebo je možné ty detaily vytvořit, ale nikdy nebudou tak přesně odpovídat tomu reálnému modelu. Je pak nutné taky vytvořit texturu, která zase vyžaduje nafocení toho předmětu z různých úhlů, namapování té textury a proto to není úplně vhodný způsob vytváření nějakých složitějších modelů ve velkém objemu. Proto my to manuální modelování je pak možné využít pro opravení nějakých malých nepřesností a chyb, které vzniknou, ať už při tom 3D skenování, anebo při té fotogrametrii. Vlastně je možné například opravit nějaké díry v modelu, které často vznikají během toho procesu fotogrametrie, kde není dostatečný počet fotografií například nějaké vnitřní části toho sbírkového předmětu. Já vám pak ukážu pár příkladů těch vytvořených už 3D modelů a na tom bude poměrně dobře vidět vlastně jaké ty části toho modelování jsou pracné pro tu kterou metodu vytváření. Když vlastně vytvoříme ty 3D modely, tak je také důležité řešit, jak vlastně ty 3D modely dostat k těm koncovým uživatelům, ať už jsou to ty badatelé nebo ta široká veřejnost. A proto je nutné taky řešit zobrazovací zařízení a ty metody, kterými je možné ty 3D modely nezobrazit, jsou například ať už jednoduché kiosky přímo na expozicích toho muzea, kde ten vytvořený 3D model může doplňovat buď například vystavený sbírkový předmět a nebo zastupovat předmět, které není možné vlastně z toho depozitáře na té výstavě zobrazit, ať už z důvodu kapacity té výstavy, anebo z důvodu ochrany toho konkrétního sbírkového předmětu. Pro nás je velice zajímavé metoda zobrazování ve webovém prostředí, kde vlastně ty modely jsou přístupné po síti, a dnešní technologie umožňují vytvořit vlastně aplikaci, která je multiplatformní, což znamená, že když tu aplikaci a tu 3D prezentaci toho modelu vytvoříme, tak je možné ji zobrazit jak na normálním klasickém počítači na desktopu, tak na notebooku nebo tabletu, mobilním zařízení, anebo vlastně i v rámci toho kiosku, kde je možné ten model pak aktualizovat po síti. Další možností je například systém Sage 2, který vidíte na obrázku, což je stěna složená z několika displejů. Tady ta konkrétní stěna, to je v laboratoři SageLab, kam, jak jsem říkal, se můžete přihlásit na exkurzi. A to je stěna složená z 20 Full HD monitorů, takže má rozlišení téměř 10K, což ani v dnešní době není ještě pořád úplně běžná záležitost. Takže
další možnost, jak zobrazit vlastně ty 3D modely, tak je na takovémhle velkém zobrazovacím zařízení, kde je teda možné zároveň vidět ten model jako celek a zároveň je možné přijít blíž a vidět ty konkrétní detaily. V neposlední řadě je také možné vytvořit vlastně virtuální prohlídku těch modelů v nějaké virtuální expozici pro virtuální nebo rozšířenou realitu. Když už máme teda vlastně vytvořenou tu 3D prezentaci, tak je také nutné se zabývat interakčními zařízeními, protože práce s 3D modelem není tak běžná jako například s klasickou fotografií, kde nám stačí vlastně pro pohyb dvě osy, což je běžné ovládací zařízení u počítačů, jako například myš, ale pokud vlastně chceme vytvořit věrné interakční zařízení pro 3D modely, tak je nutné zkoumat nějaké další možnosti a ty možnosti, kterými my se třeba zabýváme, tak je gyroskopická myš na tom prvním obrázku, kde vlastně přidává ještě třetí rozměr oproti klasické myši, funguje pomocí gyroskopu. Dalším zajímavým zařízením je Leap Motion, které vlastně je malé zařízení, které se připojí k počítači a umožňuje ten daný model ovládat pomocí gest rukou, vlastně snímá pomocí senzorů celou ruku, takže je možné vlastně ten model pak chytit, otočit a takto s ním interagovat. Dalším zařízením je Space Mouse, což je to třetí zařízení, to je šestiosá myš, která má vlastně 6 stupňů volnosti a umožňuje nám s tím modelem pracovat vlastně jako kdyby jsme ho vzali do ruky, což znamená, můžeme ho zvednout, položit, rotovat s ním. Tohle zařízení máme tam vystavené, vlastně možná jste se už někdo byli podívat na té prezentaci 3D modelu v Atriu. Takže tam jsou také dostupné ty hotové modely. Zajímavou další možností, když máme vytvořenou tu prezentaci těch 3D modelů na síti, tak je možnost skupinové interakce, což znamená, že několik uživatelů, ať už to můžou být nějaký badatelé, se připojí k jednomu modelu zároveň a všichni ho můžou najednou ovládat, všichni ho vidí ze stejné pozice, ve stejném detailu a tím pádem můžou například diskutovat vzdáleně nad nějakým modelem, prohlédnout si ho zblízka na nějaký detail a vlastně můžou takhle skupinově všichni ovládat. Máme vlastně dvě možnosti, jak tohodle dosáhnout, a to je buď renderování na straně serveru, nebo renderování na straně klienta. Když se jedná o renderování na straně serveru, tak to znamená, že vlastně, protože to zobrazení toho 3D modelu je velice náročné, 3D modely, co jsou vzniklé tou fotogrametrií nebo tím 3D skenerem, jsou velice detailní, tak ne každé zařízení by bylo schopné ten model vykreslit ve stejném čase, proto pro tu interakční spolupráci je možnost využít renderování na straně serveru, kde vlastně jeden silný počítač vyrendruje ten obrázek a vlastně všem těm připojeným uživatelům už pak posílá vlastně obrázkový stream po síti, kde všichni uživatelé vidí ten vyrendrovaný výsledný model a zpátky ty uživatelé vlastně už jenom posílají, já chci teď ten model o kousek otočit, zase se to přerendruje na tom serveru a ten model se otočí. Rendrování na straně klienta je dobré, že nezatěžuje tolik síť, že vlastně se posílají jenom synchronizační zprávy, vlastně na kterou část modelu se právě teď koukáme, to se může posílat třeba 60x za vteřinu, aby ten model byl plynulý, ale vykresluje se vlastně vždycky až na tom koncovém zařízení toho klienta. Má to trošku nevýhodu, že pokud jedno z těch zařízení je třeba pomalejší, tak nebude stíhat ostatní interakce ostatních uživatelů. Tak a máme ještě asi 5 minut, tak já jsem si připravil vlastně ukázku asi 3, myslím, vlastně modelů, které
jsme vytvořili. A jednou z těch hlavních výhod je, že ty modely jsou interaktivní, což znamená nejenom, že se s nimi dá otáčet, ale je možné s nimi i manipulovat, takže například tu skříňku je možné otevřít, vyndat si některý vymodelovaný předmět, například tady ten zvoneček, prohlédnout si ho ze všech stran, což by ani, kdyby tato skřínka, kdyby bylo možné ji vystavit na expozici, tak uživatelé nebo návštěvníci toho muzea by nikdy neměli možnost vlastně prohlédnout si ty jednotlivé předměty. Není možnost vlastně s tou skřínkou manipulovat, nebylo by možné vyndat ten konkrétní předmět, prohlédnout si ho detailně. Takže tohle je vlastně další využití toho, proč digitalizovat ty modely, vlastně zpřístupnit je takhle detailně těm koncovým zařízením. Tady ta konkrétní skřínka je skřínka na psací soupravu Marie Louise, kterou údajně dostala jako dárek od Napoleona. A je to sbírkový předmět Národního muzea v Praze, který jsme digitalizovali. Tyto modely všechny je možné si pak prohlédnout detailně v atriu, kde máme připravenou tu demonstraci. Další je lednička na přírodní led, která je zase sbírkový předmět, ale Muzea hlavního města Prahy. A tady je možné vidět právě, jak je detailně zachycená textura toho dřeva. Jsou tam velice detailní části toho sbírkového předmětu. A zase ta lednička je interaktivní, což znamená, je možné ji otevřít, je možné otevřít víko, prohlédnout si zevnitř. Zase by to běžně nebylo možné. A tady to jsou právě ty věci, které je nutné domodelovat vlastně pak třeba ručně, protože ta fotogrametrie s tím má trošku problémy. A dalším předmětem je například luxusní skránka na dámské rukavice, vlastně kožená. Je možné opět otevřít si tu skřínku, prohlédnout si ji, vyndat z ní ty rukavice, vyndat z ní ten napínák na ty rukavice. A tady na tom modelu například je ještě demonstrováno, že je možné tu vlastně webovou prezentaci doplnit i o nějaké anotace, kde je možné vytvořit popisky těch předmětů, takže může jít i o nějakou například výukovou aplikaci. A posledním předmětem je šálek Tomáše Garrigua Masaryka. Tenhle byl obzvláště náročný právě z důvodu, že se jedná o velice lesklý předmět a strašně malý. On měl na výšku asi 5 cm a proto bylo velice náročné ho vymodelovat. Takže tady v tom vlastně jsme použili kombinaci všech tří technik, jak té fotogrametrie, ze které jsme vlastně získali texturu, tak 3D skenování, kde jsme získali ten přesný tvar toho šálku, tak pak manuálního modelování, které se hodí právě na ten pravidelný tvar toho šálku. Závěrem jenom bych chtěl říct, že vlastně jako CESnet jsme schopni zařídit právě digitalizaci v unikátní kvalitě a i zpřístupnění těch modelů přes naše cloudová řešení. A je možné pak, jak i nám se povedlo vlastně ve spolupráci s Muzeem hlavního města Prahy nebo s Národním muzeem, tak pak zpřístupnit ty modely přes vlastně webový portál e-sbírky nebo na tom evropském portálu Europeana. Tak za mě je to všechno, já jsem asi trošičku přetáhl, tak nevím, jestli bude prostor pro dotazy, tak kdyby měl někdo dotaz, tak se určitě ptejte. Já si nejsem úplně jistý, jestli jsem rozuměl, když v té fotogrametrii, když se nám vniknou nějaké vlastně díry v tom modelu, jste se ptal, tak právě v této části je nutné často sáhnout potom po té metodě toho manuálního modelování, a takže my vlastně tu díru vlastně zalepíme ručně a z těch fotografií použijeme tu texturu,
To znamená, musíme vlastně namapovat tu domodelovanou část, ručně domodelovanou část, tak musíme vlastně vytvořit kus nové textury. Většinou se vejde do té celkové textury, která vznikne tou metodou fotogrametrie, takže tam vlastně vytvoříme kousíček, který vezmeme z těch zdrojových fotografií. Tam je pak nutné, že potřeba provést nějaké transformace té fotografie, protože ne vždycky, obzvlášť u těch částí toho modelu, kde vznikne ta díra, tak není možné ho vyfotit například kolmo, takže je nutné tu fotografii transformovat, vzít z ní tu část a doplnit ji ručně. Ano, protože většinou tam, kde je ta díra v tom modelu, je vlastně i díra v té textuře, takže my doplníme vlastně ručně tu část té textury. Ještě někdo nějaký dotaz? Tak já vám děkuju za pozornost, to je ode mě všechno.